Má silnou tuhle zbraně, asi 15, ne? 15. Takže tu šavle bych pak koupil tomu Torgovi. Ještě nějaký štít pro něj. Kolik to prodává Silkovi? 9400. Mithril mail. Mithrilová zbroj. Mithrilové brnění. Mithrilová zbroj. Štít 12. A váha jenom 1000 gramů. Hustý, no. Dobrý. Takže na to musím nějak ušetřit. Peníze někde splašit. Štít of pary, štít vykrývání. Přidává plus 8 ke štítu. Možná bude tak štít jaký magický. Platema je plátová zbroj. Váha 20 kg. Přidává ke štítu 15. Tady věžový štít. Přidává ke štítu 12. Váha. Váha 10 000 gramů, 10 kg. Kolik váží tenhle? 2,5 kg. Kovová helma. Tady kožené boty, leather boots, longsword, dlouhý meč, poškození 10. Tady ta hraní hvězda. Poškození 14. Tak mám na co šetřit. Tady obchod se zbraněma. A s nějakýma dalšíma předmětema, že ano? Obchod se zbraněma, prostě se zbrojema a dalšíma předmětema potřebnýma. Pro dobrodruhy. Prostě tady potřebuji nakoupit nějaké ty zbraně a brnění později, až na to seženu někde peníze. Proto se zkusím taky vypravit do té pouště, aby se tam náhodou ty kostlivci neobjevujou. Pořád, abych mohl od nich získat nějaký ty předměty na prodej. Předměty k prodeji, nějaký ty zbroje a zbraně. Drolnurus Javel s drahokami, aha. Tady obchod s drahokama mám. Když se to město jmenuje Jamestown neboli drahokam, tak tady budu mít obchod s drahokama mám. The Golden Sign says Drolnurus Javels open from 10 to 16 hours. Ta zlatá cedule říká, na té zlaté cedule je napsáno, ta zlatá cedule říká Drolnurovi drahokamy, Drolnurovi šperky, klenoty, Drolnurovi drahokamy, klenoty, otevřeno od 10 do 16 hodin. Takže nějaký Drolnurovi drahokamy, šperky, klenoty, Drolnurovi klenoty. Drolnurs, Jules, Drolnurs. U Drolnurs. Jewels. Šperky, klenoty, drahokamy. Tak pokud máš na prodej. Prostě nějaký šperky, klenoty. Iron ring, železný prsten,
Silver Ring, stříbrný prsten, Ivory Necklace. Takový slonovinový náhrdelník. Ivory slonovina. Slonovinový. Ty slonovinový i zbarvení. Slonovinový. Je asi vyrobený ze slonoviny. Slonovinový náhrdelník, nějaký gem. Ty nemáš dost zlata. Tady nějaký gem, nějaký drahokam. Jewel cup, co to je? Šperk, klenot, pohár. Jewel je drahokam, šperk, klenot. Jewelka, nějaký klenot, pohár. Nějaký pohár na klenot, šperk, pohár. Jewelka, nějaký pohár na šperky, na klenoty. Nebo nějaký jewel. Nějaký šperk, pohár. Nějaký klenot, pohár. Je prostě pohár, klenot, pohár. Earring. Ucho kroužek, asi náušnice. Kroužek do ucha. Earring, náušnice. Prostě kroužek, ucho kroužek. Kroužek do ucha, náušnice. Gold ring, zlatý prsten. Tak a co to dělá teda? Tohle přidává jedna ke štítu. Ten železný prsten, stříbrný prsten. Nevím, co dělá. Slonovinej náhrdelník, nějaký amulet. Se musím asi identifikovat, abych zjistil, co to dělá. To je nějaký drahokam červený. To je nějaký klenot pohár. Je klenot pohár. To je nějaká náušnice. A zlatý prsten. Přidává ke štítu plus 3. Takže mám tady ještě víc na co šetřit. Tady si nakoupím všechny ty klenoty, všechny ty šperky, co má tady na prodej. Vykoupím ty, co má po jednom, a tady ty asi železný prsteny všechny bych koupit. Tady vezmu to od každého tady toho z těch tří jeden. No. Že nevím, na co to je dobrý. Musím to pak identifikovat, až to koupím. Nějaký drahokam. Šperk pohár, klenot pohár. Nějaký klenotový pohár, nebo klenot pohár. Nějaký pohár, který je klenot. Nějaký pohár, který je sám o sobě klenotem, nebo co tím chtěli říct. Prostě klenot pohár, no. Ten zlatý prsten. Dává ke štítu plus 3. Plus 3 k obraně, k obrannému číslu prostě. To by se mi šiklo. To by mi bodlo, přišlo v hodce, hodilo. Tak ještě skouknu sem a tady to celé město mám teda prozkoumaný, ten gemstone. Že obchod se zbraněma, drahokama, nějakýma šperkama, klenotama. Obchod se zbraněma, zbrojema, drahokama a klenotama. Obchod. Prostě obchod se zbraněma, zbrojema a obchod s klenotama. Tak. Tam mají plno věcí, které bych si rád koupil, tak na to musím někde našetřit peníze. Kde získat prach na to. Tak
Tak, tady nic, v tom zákoutí, v té uličce. Tady obchází ten kouzelník, čaroděj. Tady ten ranger. No ale nikdo mě to nenaučil trpasličí řeč, jestli se nějak liší od té lidské, od té člověčí řeči. Že tam obchází v tom Ilienu nějaký chlápek, se kterým se nějak nemůžu domluvit zatím. Ještě nějakou řeč bych se měl naučit předkládám. Když můžu mít, když existuje lidská řeč, člověčí řeč, elfí řeč, tak předkládám, že by měla být i nějaká trpasličí řeč. A tam vlastně můžu přímo do party toho trpaslíka, tak si to vyzkouším. Až potom. No, uložím si to tady. Na chvilku pauzu. Tak. Tady se napíšu do deníku. V hostinci. V hostinci zkusit pak přibrat do party toho trpasličího bojovníka. Hostinci zkusit pak přibrat do party toho trpasličího bojovníka. Jo. A to až potom zkusím to pak z toho sil. Musím se vzít místo toho silka vyložím ve Twin Lakeu. V tom hostinci v Twin Lakeu. A pak se zkusím vrátit do tady, pak se vrátím do toho gemstoneu. Tam v tom hostinci v tom gemstoneu naberu do party tady toho trpasličího bojovníka. Předpokládám, že bude umět, že bude ovládat trpasličí řeč. A pak si zajdu do toho Twin Lake, do té elfí vesnice Ilien, tam promluvit tam s tím chlápkem, který tam vypadá, že je trpaslík právě. S kterým se jaksi já nemůžu domluvit. Zatím. Takže v hostinci zkusit pak přibrat do party toho trpasličího bojovníka. Bylo tady prozkoumaný ten, ještě tam jednou nakouknu, že tam fakt prozkoumaný celý.